Tak to je jeden z hrdinů dnešního zápasu pro Svitavské tury, Matěj Svoboda. Matěj, v takovémhle laufu si možná nebyl za celou sezonu v Americe, jako dneska, když jsi se rozjel v té druhé půlce. No, dá se říct, že ne, no, maximálně nějaký přípravný zápas, jinak přes sezonu mi to takhle nešlo. Jsem rád, že se do toho zpátky dostávám a že můžu být na hřišti a pomáhat svému týmu a dokazovat, že na to mám. Čím se to stalo? Trenér tedy na vás, na hlavu vás mladých byl po Brně hodně kritický, takže jak vás zvednul nebo čím jste se zvedli? Tak ten zápas s Brnem se jak mě, tak vlastně dalším mladým úplně nepovedl. Naštěstí vlastně tam zachraňoval Roman s Pajou, takže jsme to vlastně trošku jsme to probírali, hodně o tom mluvíme s asistentem Lukášem Pivorou, mluvíme o tom taky s tím trenérem Ružičkou, co se vlastně od nás mladých očekává, co po nás chce, co máme přinášet do hřiště, kde jsme dělali chyby, a já věřím, že se jako každým den učíme a ponaučíme vlastně chyb a věřím, že nám to takhle půjde dál a že ty chyby budeme dělat méně a méně a bude to takhle pokračovat. Co konkrétně tebe zvedlo dneska v tom zápase, že teda to dopadlo až 12 body? Tak já bych řekl, že u mě to je hodně o hlavě, že někdy se zbytečně ubíjím v myšlenkách, co jsem provedl špatně, co jsem mohl udělat jinak. Myslím si, že dneska jsem hrál naprosto s čistější hlavou než proti Brnu. Byl to taky přes jenom druhý zápas, to Brno, možná jsem byl trošku nervózní, že to byl první zápas vlastně v NBL. Nevím, jsem každopádně rád, že už to je za mnou a věřím, že budu podávat stabilní výkon, tak jako dneska, a pomáhat týmu. Jaký klid vám mladším dodávají veteráni, kteří pro vás udělali spoustu bodů dneska, zejména teda myslím Romana Marka, ale nejen jeho? Tak v tom jsou kluci určitě super, protože i přesto, že jsou třeba o 10 let starší než my, tak prostě nemají problém s náma být, nemají problém nám věci vysvětlit, co potřebujeme, poradit nám. Jak vlastně říkal už Roman v několika rozhovorech, že si vlastně rozumíme všichni, nemáme problém si to všechno říct mezi sebou a to je hrozně super, protože myslím si, že týmová chemie je naprosto skvělá tady u nás. Teď už k tomu... Dobře, Matisek! Teď už k tomu svátečnímu charakteru zápasu. Hráli jste v těch nestandardních drezech, takže jaký to byl rozdíl oproti těm standardním? Tak rozdíl tam je evidentní, ty kraťasy vypadají, že to šili z nějakých monterek, protože ten materiál není podle mě úplně ideální na basket. Ten vršek už je trošku lepší, tak bylo to takové zpestření pro diváky, myslím si, že to je super, že se taková akce že se taková akce jako uskutečnila, protože vlastně chystá se ten film Zlatý podraz, myslím si, že to byla skvělá propagace. Myslím, že lidi si to užili, že to bylo fajn se na to dívat. My hráči jsme se museli trošku kousnout přes to a nemyslet na to a soustředit se jenom na naši hru a tak pro jednou by to stačilo. Nakonec ty drezy jako se mi zdály až hodně plandavé, takže jaký pocit v tom byl pro vás hráče? No, my když jsme to jako měli úplně poprvé na sobě, tak jsme z toho nebyli úplně nadšení, abych pravdu přiznal. Ale jak jsem říkal, jako myslím si, že během zápasu nikdo se nesoustředí na to, jaké má kraťasy, jaký má dres na sobě, tam šlo už pak čistě jenom o basket, takže myslím si, že kdybychom tady nevyhráli v hokejových dresech, tak pořád se budeme snažit hrát nejlíp, jak umíme a jak vypadám. Děčínské dresy minimálně jsem viděl, že měli na zadku kapsu, tak ty vaše předpokládám taky, takže jo, hodila by se takováhle kapsa i u běžných dresů? A myslím si, že nepotřebujeme takovou kapsu. A poslední věc, chystáte se nějak týmově navštívit ten film, nebo to budete řešit individuálně, nebo zajímá vás to? Tak určitě nás to všechny zajímá, si myslím, nevím, jestli podnikneme něco týmově nebo individuálně, to asi se uvidí, jak budeme mít čas a jak se komu bude chtít. A jenom vlastně taková shoda okolností, máte v týmu Američany, když jim se stalo v 72. na olympiádě v podstatě zrovna taky se Sovětským svazem něco podobného jako československým tým v tom roce 51, tak už jste třeba jako vysvětlovali, jako o co šlo, nebo čeho se to týkalo, nebo... Jo, tak oni vlastně šelný raz se ptali vlastně o co jako jde, tak jsme jim řekli, že se vlastně chystá film o tom vlastně o tom finále, kdy Češi vlastně vyhráli
takže trošku jsme jim to jako nastínili, vlastně, co tady jde, aby věděli.